Ahoj, opět se vám hlásí doktor s dalším videem z The Sims 4. Já jsem tady udělal pár změn v bytě, na které se hned podíváme, ale mezi tím jsem si ještě pozval domů Evu. Říkal jsem si, že s ní strávím nějaký čas, abychom to trochu ten náš vztah prohloubili a mohli se k sobě třeba nastěhovat a nějak to posunuli všechno dál, abychom tak dlouho nerandili, jenže po našem vášnivém skotečení v posteli se stala taková nepříjemnost. Eva totiž krapec zestárla. Naštěstí se to nestalo přímo v posteli, ale až vylezla. Stalo se to při jídle, takže moje kuchařské umění má takové vedlejší účinky, ale no, takže Eva nám zestárla, tak dost dobře jako nevím, co s tím. Co dál s ní jako dělat, no. Teď cvičej, no. Ale já nějak koukám, já se nějak zakulacuju, ale teda docela dost se zakulacuju. No, takže jako vůbec to neupozornilo, že by... Ježiš, to je hrozný. Vůbec to neupozornilo, že by jako Eva zestárla. Já mám teda 9 dnů do zestárnutí. Důchodce, wow. Dobrý, no. A Eva je zasmušilá, no, tak ještě aby ne, když najednou puf a byla jezdí důchodkyně. Kež by na to byl nějaký lektvar nebo nějaký elixír, jakože by se omladila. I když, počkat, nejsou nějaký tady ty elixíry, že jo? Co tady máme všechno? Hygiena, to bude určitě někde na konci, to bude nějaký drahý, ne? Učenec, stěží hladový, profesionál, Béďa nad trávče. Skvěle líbá, plodný, konexe, si myslíš, konexe, mluví novou kariéru o několik úrovní výše, zajímavé. Už jsem si říkal antiskeptický a on je to antiseptický. Okouzující tvoří spořivý podnikatelství. Tak kde to je? Je to tady vůbec? Lektvar A! Vypití tohoto nápoje vrátíte zpět ztracená léta aktuálního simíka. Aktuálně. No jenže problém je, že já nemám Evu jako toho simíka. Ledaže. Teď se mi kutí v hlavě ďábelský plán. Ledaže bychom si k sobě nastěhovali. Začali spolu žít. Já ji začal ovládat. Koupil lektvar a dal jí ho. A nebo za ní koupil lektvar. To už je jedno. Kdo bude mít víc bodů, tak ho koupí. A pak ji obladíme. To je ďábelské. Ani nemusím sepisovat smlouvu s ďáblem. Stačí nazbírat 1500 bodů. 1500 bodů. 510 bodů mám, takže ještě 1490 bodů. Někoho obejmout, tak pojďme sbírat, začneme sbírat body hnedka. Rozveselit, to nevím, jak to bude. Romantické, obejmout, tady, obejmí. Co potřebuji dál? Připravit francouzský toast, připravíme francouzský toast. Počkej, kam jdete? Počkej, když se můžete obejmout, tady nemusíte chodit do koupelny. Hurá, 25 bodů. Tak už, ježiši, chudák. Neboj se, Evičko, já tě zachráním. Budeš opět mladá jako... Seznámit se s někým novým. To je 50 bodů. Připravit francouzský... Podělit se ona o geniální nápady. Já se musím podělit o geniální nápady. Podělit se o kreativní nápady. To snad bude stačit, ne? A pak uděláme toast. Francouzský toast chce. Podávat snídaní. Hurá, 10 bodů. Francouzský toast. Takže asi několik následujících videí bude čistě honba za body. No a tak zatím se můžeme podívat na náš byt tady. Trošku jsem to tady takhle přeorganizoval, i když furt se mi to nelíbí, ale je to takový divný. Nový nábytek jsem koupil, novou sedačku, novou televizi, stolek pod to. Koupil jsem si tady stůl jídelní, koupil, kam šel, tady si, a židle, vymaloval jsem nově,
Tady se taky změnilo trochu, nový dřez, kávovar a nový sporák, luxusní. Koupil jsem si tady tuhle tu šílenost, která mě vždycky inspiruje, když chci něco dělat. Myslel jsem, že mě bude inspirovat k psaní, jenže ona mě inspirovala k hudebním nástrojům, proto jsem zakoupil kytaru. A co ty, už máš dovaříno? Ty už to bude opepřovaný a osolený a... Tak, nový dveře vchodový mám, teda nějak mě... Nevím. I když zvenku bych to mohl ten barák trochu vylepšit taky, že? No. Tak, to byly další bodíky. Teď se potřebuji seznámit, nadšeně vyprávět o novém pořadu. Ona jí ještě ty špagety, dobře. Jo, a další novinka. Povýšili jsme, už jsme stálí přispěvatelé. A teď musím napsat 4 knížky, takže to bude bomba. Co je? Co je holka? Milovat se, to jsme teďka dělali, tak to ne. Ten teda dobře tancuje. Wow. Tak, hele, tak to zkusíme. Zkusit rozveselit. Zkusíme ji rozveselit. Přestaň tancovat. Přestaň si s ní povídat a rozveselí. Budeme muset asi zajít do tělocvičny, protože jako roste mi panděro docela pěkně. A zadek mi roste. No nebo zestárala si jen tak o 30 let a to bude dobrý. Pojď, cože? Jsem na záchod. Ona mě nemá ráda. Co děláš, blbko? Pochválit vzhled, to nepůjde. Musíme to... Potřebuji jít. No, hurá, šťastný. Tak. Cože? Co dělá? Pro spacích. Vtípek na sebe. Tak dobře, vtípek na sebe. Mám 25 bodů. Jsme se nějak pohádali teda. Přiznáme se k nejistotě. Dobrý. Zavolat někoho telefonem. Zavoláme... Povídat si s Bobem. Zavoláme Bobovi. Zavoláme Bobovi. Počkej, to mi zmizelo. Ježiš, ty záda. Tak já nevím, baví požádat, aby se nastěhovala nebo ne. No to jsi ty holka, já mám hygienu naplno teda. Jo, já potřebuji asi na záchod, co? Tak to bude možná ono. No, jde spát, dobrý. No tak, ať se jde vyspát, my si zajdeme do tělocvičny zatím, tam se seznámíme s někým novým. Ne, uvařit jídlo, tyba, já furt vařím. Začíně vyprávět o novém pořadu, pochválit někoho. Hlad, hele, vezmeme si tohle. Uklidíme. Tohle si vezmeme porci. Dáme si kafe. A půjdeme někam. Půjdeme do tělocvičny možná. Tohle už taky uklidí. A to je dobrý, to je chytrý. Co potřebujeme? Pochválit někoho. To je jenom 10 bodíků. Potřebuje něco víc. 25. Uvařit jídlo. Potřebuji uvařit jídlo. Hluboké spojení. Potřebujeme uvařit jídlo a potřebujeme nějaký prašule taky. Protože jsem docela nakoupil dost věcí. A trochu jsem to přidělal. Ještě tady plánuju teda zvětšit, takhle udělat další pokoj. To by bylo docela dobrý. A hlavně tady takhle... S čemu se tam směješ? A tady udělat takhle výlez a tady mít zahradu. Nějaký grilovací něco.
ale to je hodně daleko. Čemu se tam pro boha směje? Uvařit jídlo, no. Tak uvaříme jídlo. Co uvaříme? Vařit. Něco uvaříme. Uvaříme čokoládový dort. Vidíte, to jsem si měl uvařit. To jsem si měl uvařit na to. Na narozeniny. Kdo to mohl tušit? Sušenky s kouskou čokolády. Může být fajn. Jsem ještě nedělal. Pěkně drahý teda taky. Ale už to dojez, kámo. Už to dojez. Už nemáš stejně hlad. Tak. Kafe si vem, ať máš trochu energie. A... Načině vyprávět o novém pořadu, uvařit jídlo, pochválit někoho. Si někam zajdem třeba. To zrychlíme tohle z toho, to je hrozný. Už jde domů. No, jenže problém je taky ten, že možná na ten lektvar budu šetřit tak dlouho a ona mezi tím umře. A budu ho muset použít sám. Ho, přečíst si něco. Jak dlouho mi to vydrží? 4 hodiny, tak to je krásný. Tak něco uvařím. Jo, vaření už máme. Počkej, tak to dopij už to kafe, pro boha. Piješ půl hodiny to kafe. Hele, dost. Dělej, běž vařit. Knížky mi přišly. To co vyděláváme? Nějakých 500. To je paráda. Už jsme vydali docela dost. Poslední naše knížka byla Jezevec pad. To je jako průměrný výdělky, ale První skutečná láska a Dobrou noc, lampičko, to jsou naše bestsellery. Tak, co on vlastně dělá, ty sušenky? Potřebuju teda přečíst si něco, tady si můžeme pak přečíst, až to dovaříme, tohle, číst. Krize ve stodole. Spoutaná milost nápada. První jednorožec, pán pařmenů. Lukas Dárka stále se prodlužující řetěz nepravděpodobných náhod. To je dobrý. Jestli jsem to už nečetl teda nahoru. Tak, zrychlíme to. Výborně, máme kukísky. Máme toasty, kukísky a tohle. Tak, uvařit jídlo, zase. Cestovat do knihovny, jedem do knihovny. Aspoň se s někým podělíme o něco. Cestovat. Tak šup, cestujem. Nemůžu furt vařit jenom ty jídla, to je hrozný, mi to furt dává jenom vaření jídla. Kde knihovna? Tady knihovna. Třeba tam někoho nabalíme, no. Ach jo. Chudá kevička. Kdyby to aspoň ukazovalo, jakože kolik je a že jakože se stárne. A ne jakože najdou, vyleze z postele a půf, je z ní stařena. To je docela špatný, no. To bych chtěl trošku vylepšit, no. Jejejejej, tak co, už kalibrujeme výkyvy. Utváříme geometrii tváří. Utváříme tváře. Tak, hurá. Jsme v knihovně, dostali jsme za to 25 bodíků. Třeba se tady s někým seznámíme. Pojď dovnitř. Hele, kdo pak tady je? Nina. Nina. Že bychom přebrali... A skuč do polovátu, nemáme rádi. Kdo se svíje? Matyáš Noska se svíje. Kdo pak je tohle z toho? Slečno, kdo pak jste? Adela Pražáková. Vy jste docela starší. To vidím poprvé. Lotario. Marcela Nosková. Přátelské překvapení. Pandora. S Ninou se zdáme.
Tak co? Pochlubit se sval, ale vyprávět neuvěřitelnou historku. Co potřebuju? Energii, sakra. Budu za chvilku zase domů. Ach jo, nadšení vyprávět o novém pořadu. Zkusit rozveselit. Kde mám nadšení vyprávět o... Tohle co? Nečině vyprávět o novém pořadu. I když na televizi fakt jako nekouká, no. Hurá! A tohle to je najít si kamaráda. To je za kolik? Za 25. Navrneme šílený plán. Rambousek. Cakl. Rambousek a cakl. Ale furt se tváří teda, kdyby sjedla citron. No nevím. No nevím. Poznat. Zkusíme poznat. Bude mít se nějakou blbou vlastnost, takže... Ambiciozní. To není špatný. A cože, postel? Kam jdeš? Ah, už jde pryč. On se tady jde vyspat, jo? On jde spát v knihovně. Stávej ty, lenochulína. Co potřebuji? Podělit se o nápady. Uvařit jídlo, najít si kamaráda. Hele, jdeme domů. To se nedá. Musíme jít domů. Půjdem spát. Protože to se nedá, jak on je unavený. Jakmile on je unavený. Jak jsem z toho já unavený. Jakmile on je unavený, tak nechce vůbec nic dělat. No. Co kdybychom udělali nějakou party, že to zase stojí prachy. A tak máme nějaký peníze. Víte, abych mohl vařit furt. Uděláme nějakou kalbu. Máme volno přece. Bude večer už. Uděláme kalbu. Vyspíme se, uděláme kalbu. Jestli se to teda někdy načte. Ach jo. Hurá. Hurá. Vyspát. Kolik je? 14. Spát. Dělej. No, tak jsi nesvůj. Co tohle z toho jídlo? To je ještě v pohodě. Za jak dlouho se to zkazí? 4 hodiny? 9 hodin. Tak sušenky budou OK, toasty musím uklidit. tohle bych taky potřeboval nový, tuhle tu komodu. To je hrozný, to je oprejskaný. Bože. Tak. Kolik? 7. Dobře, necháme to takhle. Vylez. Jdi na záchod. Tuhle hruzu. Uklid. Tak. A. Uspořádat společenskou událost. A jde to uspořádat jako doma? Protože minule, když jsem uspořádal oslavu narození, tak mě to vrhlo někam do báru. A to já opravdu nechci, já chci doma něco, ať může vařit furt. Ať může furt vařit. Dovednosti tady. Dovednosti jsem zvedl nějaký, to je fajn. Prvním úplně plánem velkým bylo stát se spisovatelem takovým jako hodně známým a hodně bohatým s vilou a se vším všudy. Ale vzhledem k tomu, že naše Evička se jaksi
Proč jde do té koupelny volat? A vzhledem k tomu, že se naše Evička rozhodla zestárnout, tak budeme muset... Večírek, uděláme večírek, normální večírek. Tak budeme muset přehodnotit naše plány. Hostitel. To jsem já. Hosté. Marcela Nosková, tahle. Eliza, jasně. Dali Kořenek, Dalibor. Sam Winchester. Kde je Dean Winchester? Ale s tou jsem se nějak pokecal s Vrabcovou. Ježíš, ta taky zestárla. Skovajsová. Hoc taky zestárl. Jich moc neznám teda. Kamarádi, domácnost, milostné. Je, ono se to zrušilo, ne? Ach jo. Ty... A proč tady nemám třeba Boba? Ach jo. Tak, takhle to pozveme. Bavič. Nechci. Nepotřebuji baviče, ne? Catering, udělat já všechno. Mixolog, umím taky. Bavič, umím taky vtipy. Rezidence Daniel. Bašta, jasně. Ježíš, tady jsou vlastně ty úkoly. Sakra. A ta party už je jako teď? To už je jako teď, co? Jo, už jsou tady všichni. Tak jdeme jíst. Cící porci. Co to mám za hadry, pro boha? Nazdár! Ať si, kdo seš. Malcolme. Musím vyprávět dva vtipy. Zajistit, aby si mící současně hráli hry. Jo, tak to nemám, no. A jíst. A co ještě? A to je všechno. Dobrý, hele, něco uvaříme. Vařit. Něco uvaříme pro ně. Co uvaříme? Jahodový dort? Chili. Dáme kotel chili. jo, to by šlo. Omeleta, mořský okoun. Můžeme dělat jahodový dort, uděláme. Proč ne? No, ale jak se nám vydaří ta party, tak to uvidíme asi až v příští epizodě, protože už nejde čas. Protože už nemáme čas. Kdo pak nám všechno přišel? Eliška Janoštová? Eliza Pancakesová? Bych chtěl udělat nějaký pancakes. Marcela? A... Malcolm? A někdo ještě jde? Nevím, to se každopádně dozvíme až v příští epizody. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme příště. Tak čau.